Se mě nezeptal, jestli s tím souhlasím, vole. Že tenhle hovor je nahráván. A souhlasím s tím. Z důvodu zlepšení služeb, vole. Přesně. Tak jo, tak člověk má pocit, že to sotva začalo a ono už to přitom ve skutečnosti končí, ta biatlonová sezona, což je škoda, protože s tím biatlonem jsou ty víkendy takové možná trochu veselější, ale nenaděláme s tím nic a vlastně až vy uslyšíte tuhle epizodu bez dobění, tak to bude platit stoprocentně to, že ta biatlonová sezona skončila. Teď pozdravíme asi nejdřív do Kanady Michala Krčmáře, do Kenmore konkrétně. Čau Bimbo. Čau Davide. Vymane. Go Flames, hezky go. Hezky se ustrojil. Ok, já jsem taky připraven. Hele. Jste se na mě domluvili. Tak. A ten pán, který už taky promluvil, tak to je Michal Schlesinger, kterého každý biatlonový fanoušek dobře zná, tak i tebe zdravím a zdravíme i tvého čtyřnového přítele. Čau pánové. To je přítelkyně. Čau. Jak se jmenuje přítelkyně? Jmenuje se Kofi. Kofi. Hmm. Co děláte? Kafe. Ona je trochu taková jako na kofeinu, když snídeš ven. No. Jak se máte takhle, to přiznáme, při, co je za den, při čtvrtku? Takhle při čtvrtku, no tak máme tady 11 večer, víš, tak, tak jako pomalu. Jak kdo, že jo? Kofina, ta už vypadá, ta už ani úplně jako nereaguje, že vy tady chcete pozdravit. To už má dneska vyběháno a chci krápat. Bimbo, pojď jenom tak opravdu hodně stručně, co na hokeji, to taky musel být zážitek, byl jsi s některými členy toho biatlonového týmu ve Scotiabank Saddledome na NHL, výsledek podobný jako na Anfieldu, Sparta před chvílí dohrála. Jo, hele, show to byla skvělá, jako víceméně skoro plná hala, 18 000 lidí, show skvělá, všechno okolo perfektní, ale ta atmosféra, no to je tak trošku jako když jdeš do divadla u nás, no, jako moc se, nebo spíš vůbec se nefandí a prostě to, že je jenom když padne gól nebo něco okolo, ale samozřejmě furt je to NHL, jako neskutečná rychlost toho hokeje a ta hra byla perfektní a měli jsme i tu možnost se potkat s Danem Vladařem po zápase, který teda nebyl úplně v optimálním rozpoložení, je z toho sám špatný, ale i tak přišel a přišel nás pozdravit, takže to bylo super a myslím si, že pro všechny členy týmu to byl zážitek, jelo nás vlastně 18, včetně televizáků a Honzi Suchana z rozhlasu, takže jako pecka. Mě zaujalo to, jak si právě na Radiožurnálu říkal, že v Novém Městě na biatlonu je atmosféra trochu lepší. No, tak hokej je super sport, ale my chceme mluvit právě o biatlonu a mě by vlastně docela zajímalo, co dnes dělá Michal Schlesinger, teda ne konkrétně dnes, ale co tak dělá v tomhle období, protože si ho pamatuju spíš jako aktivního biatlonistu v kombinéze s malorážkou na zádech. Hele, teďka Bimbánovi voláme do Kanady a to jsou a takový pořád máš nějaké biatlonové povinnosti. To jsou takový třešinky, no, protože je tam to cestování do toho zámoří s tím spousta různých povolení a transportů a všeho možného. Takže tím se teďka zabavuju a zrovna dneska jsem trošku na trní, protože Bimbo je ještě s Luckou, teda jsou poslední dva lidi, od kterých ještě nemám od Amsterdamu povolení na převoz zbraní na cestě zpátky a máme tady pátek a v pondělí letěj, takže nebo máme čtvrtek, zítra je pátek, ale zítra to musím prostě popohnat a tyhle dva ještě z nich vymámit. No. Aha, Bimbo, takže se může stát, že ta zbraň s tou krásnou pažbou s tím lvem zůstane v Kanadě nebo v Amsterdamu, nebo kde vlastně? No asi v Amsterdamu, Bimbo, že jo? Co? Ale kde? Asi v Amsterdamu. Hele, pokud tam zůstane jenom zbraň, mě pustěj, tak ve finále máme po sezóně a klidně, ať přijde na začátek května, jo? buď v klidu, oni to pošlou zítra. No ne, počkat, to si rovnou otevřelo docela zajímavé téma, no, protože takový převoz zbraní, to prostě není jen tak, že jo, já vím, že biatlonisti s tím často mají různé trable, tak pojď to trochu přiblížit, protože to je vlastně taky jedna z těch tvých aktivit. Tak hele, po Evropě to je poměrně v pohodě, tam, když to teda nejede zrovna třeba
autem a už se s tím jako letí, Aha. což je relativně málo, tak tam ti stačí evropský zbroják a jenom dopředu tak nějak nahlásit ty aerolince, že tam ty zbraně budou. A oni ti to prostě schválí, zkontrolují u Evropák, že, nebo evropský zbrojní pas, ne zbrojní průkaz, ale zbrojní pas. A tohle zkontrolují a prostě letíš, no, máš tam nějaké jako pravidla, nesmí tam být náboje, že jo, musí to být prostě deaktivovaný svým způsobem, zabezpečený kufřík nějak zamklý. A když pak letíš někam takhle ven, tak tam už jsou pak větší obstrukce, protože tam na ty zbraně potřebuješ různý povolení. Teďka vlastně do Ameriky jsme letěli kvůli tomu, třeba sportovci letěli přes Paříž, místo přes Amsterdam, protože přes Paříž tam nedělají takové obstrukce s papírováním jako v Amstru. Tam musíš mít vlastně import a hnedka export, když tam máš tranzit povolený na import a na export zbraně. Takže jsme to chtěli na té jedné cestě ušetřit, protože kvůli množství nadváhy, kterou jsme předpokládali, jsme nebyli schopni letět jednou trasou v té době. Museli jsme rozdělit na dvě skupiny, takže servis a trenéři většina letěla přes Amsterdam, sportovci a masér, jeden z trenérů letěli přes Paříž. Zpátky letějí přes ten Amsterdam, takže tam pak potřebujeme tadyhle ty dva papíry, jak jsem, nebo tyhle dvě povolení jako schválení a k tomu ještě nějakou deklaraci budou muset sebou vést. Zároveň tam máš do Ameriky, že jo, prostě žádáš o povolení na zbraně, do Kanady o povolení na zbraně. No a je to prostě spousta nějakých Papírování. papírů, papírování a já se jim to snažím těm sportovcům tak nějak jako usnadnit, tak jim to vyplním a v podstatě oni mě to jenom podepíšou třeba a posíláme to. No. Bimbo, platí to, že je Michal tvým nadřízeným, když je vlastně ve vedení českého biatlonu? Jako Nejsem já ve si vedení, myslím, ty. já si myslím, že takhle to jako nějak extra úplně nevnímáme. Spíš jako to beru tak, že vlastně Boušek má na starosti všechno, co se týče nějakého cestování, toho ubytování a těchto věcí, tak já se mu snažím občas dávat i nějakou jako zpětnou vazbu, kde jako, jak to probíhá, nebo kde prostě někde, protože není pravidlem, že každý rok seš na stejném místě, jo, prostě ono to je, různě člověk někde má ty místa zabydlený, ale samozřejmě v poslední roky se snažíme jezdit s kuchařem, takže se ty místa trošku mění, schánějí se ubytování s kuchyní. Ale co se týče jako tady toho, tak si nemyslím, že bychom to takhle úplně vnímali. Myslím si, že Boušek asi vůbec, ale teďkon právě, jak jsme se bavili, jak říkal Boušek o tom cestování s těma zbraněma, jo, tak tam je prostě sranda na tom to, že na každém letišti a v každé zemi prostě je to úplně něco jiného, jo. Teď jsme vlastně přelítali ze Salt Lake City do Calgary, a tam normálně zbraně jsme zamkli na přepážce, ženská to razítkovala, že jsou prostě jako, že tam jsou zbraně, a normálně to poslala po páse s taškama, jo. Pak seš prostě v Praze, tam musíš jít do speciálních, do nadměrných, kam přijdou policajti a odnesou ti to při naložení. V Paříži zase si nás nechali před gatem a dokud jako nešly zbraně do letadla, tak nepustili nás, ty, co máme na sebe napsané zbraně do letadla. Takže jako všude mají jiný pravidla a někdy je docela sranda se v tom jako vyznat. V Ženevě to je taky docela veselý, ve Švýcarsku, když jsme s Makolou lítali se zbraní, tak tam opravdu ta obstrukce je asi hodinu a půl. Takže v tomhle tom se jako vyznat a myslím si, že i když jako se všechno povede naplánovat, zařídit, tak ve finále stejně Boušek přesně minulý týden, když jsme přiletěli do Soldier Hollow, tak mi psal, jestli všechno dopadlo, že prostě jako furt nemáš tu jistotu, že to stejně klapne, i když prostě všechno uděláš tak, jak máš. No. Takže tohleto cestování s tím je opravdu jako zábavný a když to jde, tak je fajn, že to můžou vzít trenéři autem a nemusíme s tím lítat. Bouško, jak tě vlastně správně nazýváme? Že když jsem s tebou mluvil o tvé funkci zhruba někdy loni, tak si říkal, že jsi holka pro všechno. No, hele, já nevím, to tak asi můžem nechat. No, je holka pro všechno Michal Schlesinger. No, asi tak. A Ne, tak můžeš. jako co je, když je někde něco prostě potřeba uhasit, nebo tak jako letos jsem třeba byl asi na třech i bukapech větej pomáhat servisu, lyžovat, protože jsme měli málo kluků na to. A
Tak třeba tohle jsem zaskakoval, no. Ale jinak jako to gro je opravdu tadyhle to, jak říká Bimbo, to cestování, jako ví ty veškerý jako formality spojený s tou komunikací, s těma organizačníma výborama, aby byli ty lidi na těch závodech, aby tam bylo všechno zařízený svým způsobem, ubytka, veškerý transporty z letišť na letiště a takovýhle opičárny, no. Aby bylo No třeba prostě... příště budeš taky tím kuchařem. No to ne, to bych jim nepřál. Hele, Hele, Boušek má takovou nevděčnou pozici, že cokoliv se pokazí, tak jde na jeho hlavu, hele. já si myslím, že kdybych byl kuchařem, tak to byste teprve držkovali. Hele, teď úplně vážně, jak moc ty můžeš prodat svoje biatlonové zkušenosti v téhle pozici? Ale tak jako trošku si dovedu jako svým způsobem představit asi, jaký to pro toho sportovce je, to cestování, to ubytování a takový, nebo respektive jaký má tak nějak jako požadavky, ale už se na to taky koukám trošku i z té druhé strany. Prostě třeba teďka, jak se letělo právě do té Ameriky, tak myslím si, že tam bylo, když to řeknu, dost nějakého toho držkování, jakože že ta cesta byla komplikovanější, protože A letěl promiň, z... myslíš držkování ze strany závodníků? Jo. No, Jo. jo. To mě pak Bimbo musí schválně říct, poreferovat, jaký to bylo. Ne, tak to jsou věci, které se určitě budou řešit, nebo si prostě člověk musí říct, ale když do toho skočím, tak pro nás, pro sportovce, to opravdu jako by bylo v tomhle náročný, že vlastně my jsme jeli 3 závody za sebou v Oslu. Pak jsme vlastně docela brzo ráno stávali v pondělí, cestovali jsme do Prahy, tam jsme půl dne čekali a zase brzo ráno jsme stávali v úterý a pak až jsme letěli do Ameriky, přičemž vlastně dá se říct 90%, 95% sportovců z ostatních zemí jako letěli charterem hned v pondělí ráno a opravdu jako měli o ten den navíc jak tý aklimatizace tohodle, takže tam prostě to říkám na rovinu, jsou ty věci, které se rozcházejí. Samozřejmě jsme si vědomi toho, že je nějaký rozpočet, jsou nějaké jako částky, které byly docela, ten rozdíl je docela velký. To asi nechám na Boušku, jestli to chce zmínit. A takže já to na jednu stranu chápu z této strany, ale na tu druhou prostě musím říct, že opravdu, když jsem přiletěl do té Ameriky a ve středu jsem byl trénovat, tak jsem toho měl jako nad hlavu a opravdu jsem jako v duši prostě nadával a říkal jsem si, že tohle snad není možný, že to moje tělo prostě je úplně jako vyřízený, hotový, ale na zaplať pánbu jako za ty, tam ten, ta aklimatizace šla docela rychle a jako pak na ten závod to samotný vliv nemělo, musím říct, jako jo, že jsme letěli o den později, že to bylo takhle komplikovaný, ale to tělo jako dostalo určitou jako čočku a i těch jako nějakých parametrů, co člověk sleduje na tom svém těle, tak opravdu já jsem ty svý hodnoty, ať už klidových tepových frekvencí nebo tohodle, tak to moje tělo bylo, jak když bych prodělal týden horečky, jako jo, opravdu jsem měl nízký všeho, nebo tepy zvýšený a jako bylo to náročný a je to určitě na nějakou debatu si prostě říct, jestli prostě to takhle je, není. Já jsem to debatoval třeba i s Lukasem Hofrem, jako z italského týmu, který se vlastně mě ptal, proč jako jsme to takhle měli, tak jsem mu jako říkal z nějaký části z toho, že prostě jsme Tak jsem mu říkal, no takhle nám to ušetřili. zařídil Boušek. Ne, zase jako já jsem v tomhle takový diplomatičtější, takže jsem říkal, že prostě naše unie takhle jako rozhodla biatlonová a že prostě jsme jako chtěli ušetřit nějaký peníze a on se jako divil, že říkal, ale teď prostě jste s tím museli dopředu vědět, že prostě tenhle rok je jako Amerika a ten rozpočet musí být větší, tak jsem říkal, hele, prostě nevím, jako nedokážu ti na to teď jako odpovědět, no, takže tohle bylo asi největší otázka letošní sezóny a můžeme se o tom pak prostě pobavit. Na druhou stranu říkám, jak byly ty výsledky, tak si nemyslím, že nás to ovlivnilo v té výkonnosti během těch závodů, no, což je to nejdůležitější. Ale já když jsem tě viděl na štafetě, tak já si myslím, že ti to docela prospělo. Jo, že přemýšlíme teďka o tom, jako že příští rok bys, nebo příští rok, až se zase poletí do Ameriky, takže bychom to ještě mohli o den. Já si přestanu být diplomat, to vypadá, hele. Davide, hele, Hele, moc vlez co mezi si nás, budem, nebo, no, nebo ono... to...
Dostráváme občanky. Ne, ale každý biatlonista potřebuje samozřejmě někde bydlet v tom dějišti světového poháru a to jde teda taky za tebou, jo? Takže když ten závodník přijde do pokoje, tak se tam může takhle rozhlédnout a říct si, tak tohle nám zařídil Michal. Tak pojď nám popsat, jak to funguje. Hele, ty víš, že, ty už teď dopředu víš, že za rok se bude závodit, nevím, plácnu v Rupoldingu. Ty už předpokládám, asi klidně i ten rok dopředu třeba zařizuješ to bydlení. Jo? To jo, no. Jako, ono ten svěťák je prostě blbej v tom, že je tam spousta fanoušků, kteří se tam sjedou prostě. Není to jenom o tom, že se tam musí ubytovat ty týmy. Ale potom okolí se prostě ubytovává i poměrně velká masa lidí, která přijede na ty závody mrknout. A zrovna třeba to Německo, že jo, tak jako víme, tam taky lidi na to poměrně chodí a ty kapacity opravdu jsou svým způsobem omezený, takže nemůžeš to nechat na poslední chvíli, no. Je to takový, že je dobrý to mít prostě dopředu podchycený, jsou nějaký místa, kde to máš prostě takový už tradiční ubytování, něco je takový, že se to prostě zkouší, teďka byl třeba nově Hochfelsen trošku jiný. Aby jsme tam měli toho kuchaře, jak říkal Bimbo, vlastního. Takže prostě snažíš se, víceméně je to takový, že když to ubytko je dobrý, tak už když se končí vlastně ten jeden svěťák, tak už si rovnou říká, že bys tam byl příští rok zás. Bimba, ty jako závodník, jaké ty máš vlastně požadavky na bydlení? Co prostě nutně potřebuješ a co tam musíš mít? Hele, jako z tohohle hlediska nejsem nějak jako extra náročný, o, když to řeknu, já jsem ty ubytka, Střechu nad pokud hlavou, topení, postel, jo, hele, teplá voda, postel, jako Wi-Fi. nesmí, nejvíc mě vadí, což se stalo třeba jeden rok v Ruchpoldingu, kdy opravdu jako ještě s Ondrou Moravcem jsme šli do obchodu normálně si koupit čistící prostředky a snažili jsme se ze sprchového koutu trošku jako vydrhnout plíseň, protože jsme prostě přišli do pokoje, kde nebyl úplně jako ten pokoj ready. Vím, že jsem v poslední době, když bych se měl zmínit nějaký negativum, tak jsem dával zpětnou vazbu Bouškovi, myslím, ohledně Francie a Nesí Le Grand Bourna, kde je to takový jako fakt na hraně to ubytování. A kolikrát teda i dost, jako samozřejmě řešíš to jídlo. Přesně to je v tuhle chvíli asi jako největší otazník u těch ubytování, protože relativně ta postel, ten pokoj je vždycky nějakým způsobem adekvátní a na ten týden se poskládáš takřka jako kdekoliv. Ale to jídlo je něco, co prostě tě ovlivňuje. A můžu říct konkrétně dneska, já jsem šel na oběd, prostě tady Kanada, Amerika funguje tak, že máš velkou jídelnu pro všechny týmy a prostě oni vařejí. Dneska jsem tam přišel, bylo tam risotto s nějakým chorizem, klobásou, prostě pálivou. A já jsem, samozřejmě jsem si něco musel dát, prostě nešel jsem na hlad trénovat, tak jsem si jako dál a celý trénink jsem to prostě cítil a člověk to pak jako říhá a to je právě to, proč se člověk snaží vozit toho vlastního kuchaře, aby dokázal předejít tomu a mít co největší komfort ohledně toho jídla. Takže když bych řekl, co se nejvíc řeší, tak je právě asi ta strava. Já to nechápu, to, že Boušek těžko odhadne to, jestli ti tamhle neudělají rozvařené brambory a No, tak. to máš pravdu, ale zrovna Bimbo bych řekl, že je ještě jeden z těch, který by tu klobásu normálně ocenil, si myslím. Když by to Hele, jako kdyby nebyla pálivá a neměl jsem potom zapracovávací trénink, jako jo, rychlej, tak bych to nějakým způsobem jako neřešil, no. Je pravda, že já protože jako v tomhle si občas jako zřeším a dám, jako. vím, že těch jako členů v týmu, který si dají ráno k snídani ten páreček, tak těch tam moc nemáme, no. Boušku, pojď zavzpomínat na svá závodní léta, kde jsi zažil nejlepší a nejhorší bydlení. Nejlepší a nejhorší bydlení. No, tak protože ty z těch hotelových pokojů taky pár prostřídal za ty roky. Jasně. Hele, no, tak jako v tom Ruchpoldingu dřív ještě Bimbo pamatuju u Dorže, tak to bylo takový jako slabší, takový skautský. Pamatuju, když jsme bydleli třeba na přípravě před olympiádou, když jsme byli v Kazachstánu, tak tam jsme byli v takovém olympijském jako centru jejich a tam bylo hrozně srandovní, že venku mrzlo až praštilo a prostě led byl na těch oknech zevnitř a dveřích, jo.
prostě jsme měli rampouchy v pokoji u těch oken. Ono tam valilo topení naplno, takže jako teplo bylo, to ne, že ne, no, ale bylo srandovní, že jako to promrzalo takhle dovnitř. Nejlepší, tak jako asi ten Hochfelden třeba, že jo, ten Rupertus, když jsme bývávali, nebo to, tak Jo, tam to to jsme bylo taky dobrý. letos nadávali, že nám bouši to Jako, nejlepší ubytování vzal, jako vlastně nás v Hochfelznu, to nejhezčí já z jsem celého si říkal, Svěťáku, ukrad prostě a vyměnil to za jiný, jako jo, takže... Jsi na něj docela ostrej, Bimbo, dneska. Nejsem, já jsem jenom upřímný. Ne, já si myslím, že Bimbo ještě neví, kde bude bydlet příští rok, A hele. pro kolik? Hele, ale Bimbo, ten, ty máš jako partnera Tule, ne? Tak oni dělají takový ty střešní stany. Ale ještě nejsou vytápěný, počkej, jako i když je pravda, že letos od ledna bych to asi zvládnul, ty noci už nejsou to, co bývaly, takže. Pravda. Pro kolik lidí vlastně ty to bůžku tak rezervuješ? Kolik vás tam Bimbas celkem je? Teďka v Americe jich je 22. 22. To je solidní cirkus, vlastně, když se nad tím člověk zamyslí. No, ale tak tam jich je teďka míň, že jo? No. Protože to je jako ořezaná směna, když to řeknu, ale normálně po těch svěťákách, tak tam jich bývá tak jako o dva lidi, třeba víc, ne? A ty Ono to máš máš. nějakou kancelář? Hele, do kanclu občas jako zajdu, ale jinak většina je z domu. A kde máš Ono kancelář? je to prostě o mailu, o telefonu, že jo, tak jako to se dá No. svým způsobem zvládat, když to je v týdnu, když jdou děcka prostě do školy, do školky, tak to relativně jde, ale občas jako si potřebuju takhle někam vystřelit. Takže mám tady u kamaráda, jsem tady měl domluvený kanclík v Letohradě, a nebo si jdu do Prahy, no, občas. Aha. Česká štafeta střílí o titul mistra světa. A pojďme probrat to cestování, protože takový biatlonista toho za rok prostě docela dost najezdí a nacestuje. Jak ty to Bimbo koušeš? A jak moc třeba rozbitej seš po dlouhé cestě? Jo, hele, víš, za ty roky už jako to je takový proces, že se dá říct, že už jako to beru naprosto automaticky. Jo, že prostě vím, že to pondělí, když beru tu sezónu, když neberu tu přípravu, tak prostě každý pondělí cestuješ, přejíždíš, v úterý se z toho trošku jako dostáváš. Nejsou, když závodíme po té Evropě, tak ty cesty nejsou úplně tak drastický, ale prostě stejně, ať už jedeš tím autem nebo pak letíš, tak se pohybuješ od nějakých minimálně 4 hodin do těch 10 hodin, prostě procestuješ za ten jeden den a trošku se s tím tak nějak jako učíš pracovat, ale jelikož vždycky závodíš až jakoby čtvrtek, pátek, tak ty dny na to zotavení tam relativně jsou. A v tomhle tom ohledu říkám, to už je takovej kolorit, že vlastně člověk to má zažitý jako odmala. A nejhorší na tom je prostě furt jako dávat ty věci z tašky a do tašky. Jako to, že si sednu do auta, tak už mám prostě nějaký svý věci, který jako pustím si film nebo prostě něco udělám, nějaký maily třeba napíšu, tak to člověku tak nějak jako uteče, no. A ty bůžku promýšlíš i tu logistiku v tom smyslu, že řekneš, jo, tak Bimbo ten pojede tímhle mikrobusem a bude vedle něj taky ten a ten a tamhle servismani pojedou jiným autem a trenéři dostanou tenhle mikrobus a tak? Zasedací pořádek, že bychom dělali, jo. Ne, tak to úplně ne, ale víš, jak to myslím. Hele, mohl bych je do toho letadla někdy jako rozházet prostě po celé palubě, to je pravda, ale jinak auta si řeší sami. To Aha. jako, to většinou i ty trenéři a takhle, oni se domluví, kdo, jaký auto, kde bude mít, na jakou akci, co se pojede. A jako do těch aut se vůbec nemusím hrnout. Jo. Ale je to asi tak, ne, Bimbo, že jako závodníci jedete aspoň třeba kluci jedním autem, všichni. Jo, většinou to tak je, že prostě holky, kluci mají svoje auto a pak má servisní tým svoje auto, takže většinou jako s těma dvouma až třema autama se jakoby jezdí a teď jako jediný, jak jsi narazil na to, jestli to Poušek rozděluje,
tak si myslím, že v poslední době, když prostě řeší ubytování, tak posílá nějaký rozpis, ale za tu dobu už jako Boušek ví, kdo kde s kým jakoby bydlí, tak jako to načrtne, ale rozhodně není. Když mě třeba po cestě někdo naštve, tak si to určitě na místě můžeme prohodit ty pokoje a můžeme si vlastně ubytovat tak, jakoby, jak my chceme, ale myslím si, že v tom nějaký extra velký problém není, že my v tuhle chvíli, jako co se týče nás kluků, tak zvládneme bydlet každý s každým. A teď v Kanadě seš s kým na pokoji? A teď máme takový jako apartmán. Tady teda musím říct, že v Kanadě je velice komfortní ubytování, jako opravdu máme velký apartmán s kuchyní, s jídelním stolem a s gaučem a s televizí dole a pak jsou schody nahoru do pokoje a každý máme svoji jakoby malou ložnici a já jsem s Kubou a s Jonášem na tom apartmánu, takže tady zrovna jsme tak, jak to Boušek jako rozepsal, že jsme to nějak jako neřešili. A tady teda v té Kanadě fakt musím říct, že to ubytování je jedno z nejlepších, jako co se týče na ten komfort. Člověk má i to svoje soukromí, který občas jako potřebuje a sem jezdím rád, Ale no. co ty vlaky? Dneska mě jeden vzbudil. Kuba říkal, že slyšel tři, já jsem slyšel jenom jeden, ale Nějaký on špunty, tady když tak, no. Tady totiž hned za barákem je jako kolejnice, ale v Kanadě, když jede vlak, tak prostě jede vlak, jo. My Tak to jsme to pod, poznáš. tak je to 120 vagónů, plus minus. A opravdu on jede asi třeba prostě 5 minut, jo. A třese se ten barák, jako trošičku se to s ním jakoby otřásá, no. Ale ono jako těžko, ono, když to pak vidíš podél té kolejnice, tak je spoustu jako ubytek, to by člověk fakt musel být úplně v, jakoby v té jiné části. Ale já Tak mám ono teda to jako město je pokoj. takový podlouhlý, že jo? A No, taková nudle v podstatě, roztažená. no přesně, a pod té nudli vede takový. Jo, přesně tak, no. Ale já mám teda štěstí, já mám pokoj jakoby k hlavní cestě a tím, že jako tady jsou lidi totálně vyklidnění a když stojíš na přechodu, tak už 100 metrů před přechodem auto jako brzdí, vidíš a už jako bliká, pouští tě. Tady jako opravdu, kdyby jsi šel se zavřenýma očima na přechod, tak máš jistotu, že tě nikdo nesrazí, to auto radši nabourá. To je úplně neskutečný, jako jak tady lidi dávají přednost a jak jsou jako vyklidnění a až jako extrémně ohleduplný. Potkal jsi tam medvěda? Naštěstí ne, hele. Co v brlohu, jo, teď. Asi ještě chrupou, i když myslím si, že ta teplota, která je venku, tak je nezvyklá tady na Kenmore. Dneska zase bylo plus už přes den, tak si myslím, že se pomalu probouzej, no. Ale ještě se vrátím k tomu, jak Bimbo říkal, jako že je schopný bydlet víceméně s každým, tak já jak dělám ty rozpisy, tak tam jde víceméně spíš jako o to, aby jsme měli dvoulužáky, jednolužáky, aby se do toho ten tým jako nějak rozumně vešel. Jo? Máme tam, já nevím, Julču servisačku jednu, že jo? Tak prostě nemůžeš ji asi dát s klukama, servisákama na pokoji a podobně. Takže jako takhle to rozhodím, ale většinou tam jako nastřelím nějaký jména a ten Bimbo, jak jako je schopný být s každým, tak jako většinou on je zrovna sám teda. Proto to říkám, že jsem schopný být s každým, že jo? Protože za celou sezónu mám ponorku, já jsem furt sám. To už ale souvisí s tím, že je prostě nejstarší, že jo? Nejstarší je vždycky sám. Je nejoblíbenější v kolektivu, ano. Ale ty, co mají jednolužáky, tak jsou vyčleňovaný, že jo? Tak to prostě jako je. A ty jsi Boušku strávil s kterým z biatlonových chlapců nejvíc času na jednom pokoji? Já si totiž pamatuju, já jsem zažil to tvoje období, kdy jsi býval s Adamem Václavíkem. No, tak to asi tak bylo. Pak už byl No sám a Boušek, předtím? on byl pak Já nejstarší a už pak už byl jsem byl sám. vyčleněný z kolektivu právě, no. Pak už se mnou taky nikdo nechtěl být. A jaké soužití s Michalem Schlesingerem na jednom pokoji? Jo, hele, No já jsem hele, s tak jako Boškem. jestli můžu hodnotit za sebe, tak jako úžasný. Dobře, a soužití s Michalem Schlesingerem v tom autě, které se přesouvá z jedné destinace do druhé. Bimbo říkal, že vyřídí nějaké maily a kouká na filmy. Co ty jsi dělal, ať se vrátíme k těm cestám? Jako když jsem cestoval? No, tak teď se samozřejmě dá se odpovědět jednoduše, no, Hele, já jsem seděl a čuměl, já jsem taky většinou jako se asi nějak zabavoval, že jsem prostě čuměl buď na nějaký film třeba, nebo prostě na socky, nebo já nevím, no. Jak tak jako Ale víš, jak si pamatuju Bouška, zaměstnáš když tu hlavu, aby ti to cestoval? utíkalo, že jo? Co jsi říkal, Bimbo? Víš, jak si pamatuju Bouška, když cestoval? On, že jo, on byl jako
nejstarší, tak jezdil vepředu samozřejmě, že jo. A já jsem seděl v lavici za ním a vždycky, když jsem jako nahlíd dopředu, tak jsem viděl takový na tom monitoru takový ty čísílka, víš, písmenka a tohleto. Takže Božík se tam něco programoval Jo, to je a to, čemu já jakoby, ať... vůbec nerozumím. Přesně tak, já jsem tomu taky vůbec jako nerozuměl. Takže tak já si pamatuju Bouška z CES, že vždycky vlastně otevřel počítač a prostě tam něco ťukal do toho a vlastně on to je jeho koníček a možná doteď, takže si myslím, že se tak jako zabavoval. Já jsem s Bouškem jel z Pokljuky loni a Boušek mi hrozně nadšeně asi půl hodiny vyprávěl o to, co to bylo. Nějaké zabezpečení No. domů nebo něco takového. No, o A penetracích, no. ty jsi o tom strašně nadšeně vyprávěl, strašně dlouho. A já jsem byl úplně v lese. No tak je to zajímavý téma, no. Jo, to jo. To jo. A ty to máš od jak živa tak nějak v tohle v sobě, že tě tohle prostě bere. asi Ajťák jako Boušek. jo. Jo. Boušku, Svým způsobem jo. řekni tu historku z Průmky. To já No, vůbec nevím, o čem mluvíš. ale víš, jak jsi Řekni vypínal to. tomu učiteli počítač, jak ses mu na to přes sdílenou obrazovku notno napíchnul, nebo jak to bylo? Hele, fakt nevím, o čem mluvíš, ale trošku mě tenkrát překvapilo, když třeba jako profesorovi se na počítači pustilo porno. Takže Ale tady myslím si, máš že od... tohle byly jen takový jako šprťochlata, ale měl jsem jako dvojku schování, když jsem jako naboural školní síť, no. A co tě k tomu vedlo? Jsi byl zvídavý. Zvědavost. Tady máš odpověď na to, jestli Boušek tenhle koníček má od malička. A měl jsi o tom s kým povídat? V tom biatlonovém týmu? Tam asi O těch úplně svých ne. zálibách? To asi Ne? ne. Jako občas člověk něco nadhodil, co prostě jako z tohohle ví, nebo toho, tak spíš tak jako v diskuzi, v debatě. Právě takový to třeba jako upozornění na nějaký nebezpečí možná, nebo něco takového, tak to jako asi něco třeba padlo někdy, nebo nějaký takový perličky z toho, ale jako nebylo tam úplně. A jaké je Špička. bimbo teď nejčastější téma na cestách? Teď? No. Aha. Všichni, teď kdo nemá video, tak to popíšu. Všichni si nasadí sluchátka a čtyři pětiny auta zavřou oči a spějí. Pak se občas proberou, kouknou se na nějaký film a pak zase spějí. Tak to je s váma legrace. Jako v autě, opravdu musím říct, že jako v autě je ticho. Jo. Jako málo kdy se o něčem jako bavíme, ale ty cestovní autem, tak každý se jako zavře do nějaký svý ulity a tak nějak tou cestou jako propluje, no. A když se bavíme o cestování, tak já si samozřejmě hned vybavím trenéra Jirku Holubce. A vy byste mohli říct, proč on je tak proslulý tím cestováním. Nebo já začnu, já totiž vím, že on je schopný na jeden zátah ujet asi 12 milionů kilometrů. Bez zastávky na čurání. Bez zastávky, no. Tak jak to je s ním? S tím jeho řízením? Tak jako musím říct, že Jiřík prostě sedne do auta a jako já to sám nechápu, jo. On prostě se jako rozjede. On už předtím podle mě 2 dny nepije, aby fakt právě jako nemohl. Pak ho vždycky naštve, když jelikož Jirka většinu času strávil s ženským týmem, tak ho vždycky naštve, když holky samozřejmě potřebují na záchod a musí zastavit a ještě nemůže zastavit kdekoliv, že jo, protože holek to je složitější. A ztráta času prostě, ale je to pravda, no. Jiřík sedne do auta prostě a za 16 hodin vystoupí v Oslu a jako by se nechumelilo, no. Jako fakt v tomhle tom je to úplně neskutečný a jako nejsou tam žádný, nezažil jsem žádný jakoby věci, že by měl jako krizový situace, kdy jakoby usíná nebo tohle, jo. On prostě jako to normálně zvládne a pak jako žije dále na tom soustředění, takže v tomhle tom je jako Jiřík fakt speciální.
No, protože to je asi taky dobré připomenout, že vy, závodníci, se tu a tam přesouváte letecky, že jo? Ale někdo musí převést ten kamion, ty mikrobusy, ten materiál, takže vy tam musíte mít víc takových řidičů. Jo, tak hele, třeba teď nejčerstvější Ondra Rybářů si dodělal řidičák na kamion, takže vlastně teď z Östersundu, myslím, že to bylo z Östersundu, tak přejížděl vlastně kamionem, pomáhal řídit Martinu Žákovi, který se nám stará o kamion, který převáží, tak vlastně Ondra jel jako druhý řidič, aby mu mohl vypomoct. Ty, Boušku, můžeš řídit kamion? Já ne, ale máme tam ještě Julču, která může. Jo, Tady se. pravda, Ta abych zapomněl. slečna, ta mladá slečna, která vám dělá lyže, Jo, tak umí řídit ta kamion, jo? v To je loni si sexy, udělala ne? papíry na Je, kamion. je. Hele, ale to by byl taky zajímavý respondent, Bimbo. Ale musím počkat, až ho převeze někam. Ona ho zatím ještě nepřevezla nikam. Ona zatím má jen ty papíry. Tak až ho Ne, převeze, tak tak si ji já pozvem. myslím tak celkově, že s ní bychom si taky měli někdy popovídat. Tak jo, jak já to zkusím, asi zeptám. Jo. Ale jenom jsem chtěl říct, že kdyby se to nezměnila situace teďka v Oslu, tak byla bývala Julča s Martinem jela dolů z Osla. Protože původně to bylo tak, že pojede kamion jako s věcma nějakýma, nebo pak, že tam bude to auto, že pojede, ale pak jsme to dostali do toho karga vlastně z Osla, co letělo přímo, no. Takže ty věci se nemusely převážet do Prahy na letiště. Je nějaká fakt neoblíbená cesta? Nějaká konkrétní mezi biatlonisty, že se řekne, jede se do někam a všichni, Ježíš Maria, zase tam, jo. To bude dlouhý, bude to drncat, Já hodně si myslím, zatáček, že bude nám špatně. cesta z Antersilvy domů není úplně jako fajn, jakože je taková, ona je trošku jako dá se říct jedna z těch delších Navíc na závěr a trimestru. přesně tak na závěr trimestru po závodech, ale zase jdeš domů, jo, takže to je vždycky jako lepší, ale to jen tak jako v rychlosti, co mě teď tak jako napadá, že je to takový jako nejdál, než se trošku dostaneš na nějakou dálnici, pak zase prostě to Rakousko a tohle, tak je to takový jako asi, protože jinak ty ostatní destinace jsou jako v dojezdu Oberhof 4 hodiny, přejezd do Ruhpoldingu 4 hodiny, přejezd do Antersilvy 3 hodiny, je to takový jako všechno OK, všechno úplně v klidu, ale pak z Tjandhols domů Prásk prostě 9 hodin, no. Ale za mě, se docela divím, za mě jako vždycky nejhorší cesta do Oberhofu. No ale zase krátká, ne? Sice krátká, ale do Oberhofu. Hele, je pravda, že to Kdybych máš tam hodně byl za půl hodiny, tyjo, tak jako... že to máš spojený s tím místem, kam jedeš. To je pravda, jako. To je pravda, no. Boušku, přišel jsi někdy pozdě na sraz? Po každý... Jo, jsi byl opozdilec. No tak jako podle mě já jsem byl takový ten, který chodil jako na tak tak, no, nebo prostě jako víc jako akademická minutka. A nenechali jste někdy někoho na pumpě třeba, protože to se podle mě v téhle sezóně stalo nějakým prvoligovým hokejistům, že prostě zastavili na pumpě, potom všichni zase, nebo právě ne všichni, ale skoro všichni nasedli do autobusu, odjelo se a po asi 20 minutách zjistili, že jeden borec zůstal na pumpě, že ho nemají. A tak vás vlastně není tolik, no. Stane. Hele, jenom ještě to, jak jsme se bavili na začátku, víš, že teďka do toho zámoří, že jo, tak to máš prostě 22 lidí, teďka tam máš nějaký esty, ety, takový a Bimbo, náhodou nevíš, jak to bylo u tý Jean Monod Ne, Sophie Chevo. nebo Sophie Cheval, jak ji Oni ji nepustili. nepustili do Soldier Hollow. Nevíš Jak proč? to? No, Nebavili jste se o protože... tom náhodou? No, jenom jako co říkali holky, vlastně, že oni nějakým způsobem neuznali Estu, že má Etu. Etu měla schválenou jako pro vstup do Kanady, ale No, neschválili jí neměla S tu Estu. schválenou. Ale neměla schválenou Estu. Ale jako z jakýho důvodu, proč, tak to bych teď konci No, vymýšlel, já no. jsem si říkal, jestli to tam nějak nekolovalo nebo něco. Úplně jako ten důvod nebyl, no, že by tady probíhal mezi námi.
A bloudili jste někdy? No je. Jako Jo? občas se trenér zapomene, že jo, už taky jako za volantem a přejede odbočku. Ale jako, že Neodbočí. bys, že jako víš co, ono v poslední době, já teda ještě jako junior, Boušek už samozřejmě v té době byl začátkem jako v chlapské kategorii, tak já si pamatuju, když jsme jezdili na soustředění do Švédska autem do Ramundbergetu a v té době ještě nebyly navigace nebo začínaly takový ty navigace jakoby pevný, že jo, bez telefonu, ne online a normálně jsme navigovali podle jako papírové mapy trenéra, tak jako kolikrát se nám stálo, že jako jsme s klukama nevěděli a trenér nervózním, že už věděl, že potřebuje tu informaci a my to tam na té mapě hledali. Takže jako v té době se občas stalo, že člověk jako ten sjezd a tohle jako přeto dnešní době s tou navigací je to všechno mnohem jednodušší a myslím si, že se bloudí o dost míň. Ale zase jsme jako zase s to mnohem líp znáš, jo? Protože jak jsi to Jo. hledal po těch mapách, tak prostě tu cestu vnímal a představil jsi si. Takhle na té navigaci to prostě neřešíš, že jenom koukáš na šipky. A ve finále, jako kdybys tam měl za 2 měsíce tyjo, bez té navigace, tak už to taky ztratíš. Jo, Hmm. naprosto Víš, souhlasím, no, že ono... úplně ignoruješ tu trasu vlastně v tu chvíli. No. Nebo já No, to tak no, tak... mám teda. Já taky. Ale pojďme ještě na závěr trošku zavzpomínat na toho Michala Schlesingera biatlonistu. Na co tak, Bůžku, úplně nejradši vzpomínáš? Který to je? Na co nejradši vzpomínám? No. Neříkej mi, že se občas třeba tam na tom gauči, na kterém teď sedíš, nevracíš v těch vzpomínkách dozadu a Hele, neříkáš si, úplně jo, ne. tehdy to bylo fajn v tom Úplně ne. roce XY, když se to povedlo tamhle. Úplně se takhle nevracím, abych řekl pravdu. Počkej, to mi neříkej. To spíš jako takhle, Já když mít mě za sebou řekne. takovou kariéru, tak na to často myslím a často vzpomínám. Ale jako vůbec. Tak počkej, Fakt a ne? Božku, máš nejvíc startů z českých biatlonistů ve světovém poháru, Jo, to jsem slyšel. tak nám řekni z těch 427 startů, tuším, jestli si to pamatuju dobře, který je ten nejlepší závod. To musíš vědět, to tě musí něco napadnout. Který prostě z No. těch 427 startů ti vyskočí. No. Anthold 2.7. Co tam bylo? Tam jsme ty medaile, ne? Medaily. Jo, když v Tam Anterselvě tam procházíš tím... sproháněl Bjørndalena, ty vojo. Když No, v to je Anterselvě pravda. procházíš tím tunelem, tak tam jsou všichni medailisti z Anterselvy, že jo? Jsou tam, je tam i tvoje jméno, je tam s chybou, teda, mimochodem. A proč jim to ještě neopravil? No tak, já nejsem ten, kdo by to tam měl opravovat. Ale tak snad jim dám trošku CRS, že to mají blbě, No to ne? jim ty musíš dát CRS. Já si toho nevšim. Ne, jak to tam je? Ty seš tam Michal Schlesinger? No, hele, jako ve Svěťáku pak už ne, tam už mě psali jako dobře, ale tadyhle to samozřejmě tam asi hod někdo připravoval nějaký podklady, že jo, Jo. tak to zkomolil. No a takže ten Ale závod jeden konkrétní z tebe prostě nedostanem. já si jenom chci říct, že si pamatuju prostě jako, když jsem ještě závodil takhle jako Český pohár a podobný, nebo prostě takový ty přespoláky, jako malé, když jsem ještě nebyl jako trošku známější. To jo, já měl takových jmen, to bylo Schlesinger a podobný, jako. Tak, tak o tom můžu vyprávět, že jo, o tomhle. Já jsem měl diplomu, tyjo, na takových, pro takových aspoň 10 různých lidí, podle mě. Hele, a A, teď, no, když tak se jako chceš bavíme... to ze mě furt vypáčit, no, tak... Jo, jo. Hele, Já tady dám nějaký jingle, klidně přemýšlej. já si myslím, že spíš možná ten masák v tom Oslu. Masák v Jo. Oslu. A prosím tě, jak to dopadlo tehdy v tom Oslu? To byl jediný závod, který jsem vyhrál jako individuální, Jo, tak to se omlouvám, co to se se týče stydím. ve Svěťáku. A ještě, ty se spotkal s Petrem Garabíkem, jako závodně, že jo? Jo, s ním jsem taky sdílel pokoj.
Taky. A prosím tě, je pravda, že on je snad jediným biatlonistou, který si odskočil při závodě? Vůbec nevím, proč mě to teď napadlo, ale Osoblivý. mám pocit, že on prostě Jo. tam zalezl za nějaký strom kdysi. Jo, v Osrblí myslím, že se tam Jo? odskáknul, no. A ono Jo? to bylo, on to jako hodnotil, že to bylo před střelbou a že kdyby to neudělal, tak by nedal tu nulu. A on v tom závodě totiž jako ve finále byl nějak možná do desítky, že byl devátý nebo něco takového. Jako byl tam, Jako i s tím čuráním. měl jako strašně, jako měl z toho super výsledek. A právě jako to bylo takový jako ty vado, kdybys nestavil prostě na to čurání, že jo, tak jako kolik jsi tam ztratil. No jo, jenže kdybych se nezastavil, tak jsem prd trefil, že jo. Že prostě to nešlo vydržet, no. Takže jo, asi jedinej, no. Jo, a ještě když jsme u toho vzpomínání, tak tě trochu popíchnu. Neříkal jsi někdy, tyjo, tak já mám tady dvě individuální medaile z mistrovství světa, ale nemám zlato. Velký zlato. To má ze štafety. No ze štafety, jo, a z individuálního závodu. Jestli tě to někdy třeba netrápilo. No nemám, no. Hele, tak jako já jsem v té mé kariéře zažil jako x takových smolnějších akcí, kdy prostě jsem na vrchol třeba byl jako nemocný a podobně, no. Takže hold mě Víš, jak se nebylo taky říká, že přáno. Ondra Moravec byl muž vrcholných akcí? Tak Boušek byl smolař vrcholných akcí. A teď to nemyslím vůbec špatně, ale Já jako jsem já, to když jsem... Přesně tak, kompenzoval. jako já si A pamatuju, já jsem v té Jarda byl době... muž velkých akcí, huchu. Taky no. Prostě Jarda. Boušek to za ty dva odskákal. Bimba, nějaká tvoje první... Jardo, Hele, Bimbo, a jak ty vzpomínáš na Bouška? Jaký byl jako kolega týmový? díky. Hele, já jsem z něj měl hrozný respekt první 2, 3 roky, když jsem přišel do týmu. Ne, fakt jako. Opravdu, já jsem z Bouška jako... Já jsem se ho tak jako hrozně bál a furt jsem jako nevěděl, jak s ním jako, co si k němu můžu dovolit, nebo tak. A vlastně pak jako, když jsme začali fungovat, tak jsem vlastně zjistil, že je to úplně v pohodě, že jako Že je to dobrý chlap. teď, ne, tak to já jsem neříkal jako předtím, že by to nebyl dobrý chlap, ale měl jsem takový jako fakt k němu jako řeknu respekt, prostě to tak na mě působilo. Ty Ale vado, jak teď jsem si to zpět, zasloužil? no jako já teď zpětně sám nevím, jo. Ale opravdu jsem to takhle cměl a to si pamatuju do dneška, ale potom já si právě Bouška pamatuju tak jako, že když to řeknu Soči 2014, jo, vrcholná akce, kde opravdu myslím si, že byl připravený dost podobně jako Ondra s Jardou, kde měli medaile, ale bohužel Boušek to promarodil na pokoji. A potom další akce Kontiolahti mistrovství světa, kde sbíral Ondra medaile a Boušek sbíral 4., 5., 6. místa, vždycky prostě o jednu ránu nebo o pár vteřin. Takže takovýhle jako člověk má ty vzpomínky, no. Ale rozhodně jako to byl jeden právě z těch pilířů toho týmu a já to mám takový to trio, který prostě byl Jarda, Boušek a Ondra a to bylo takový ten, to byly takový ty mý otcové v uvozovkách jako biatlonu, když já jsem tam přišel, tak prostě oni mě kryli záda a já jsem si tak v klidu mohl jako trénovat, závodit a byl jsem schovaný za nima. Ne, Michal Schlesinger má za sebou famózní kariéru, kde kdo může závidět a my jsme rádi, že ses k nám dneska připojil Boušku. Tak dík, borci, To vy já to tam taky, nějak dotlačte až do do Kanady jsem zdárného se konce. připojoval. Co, prosím? To já taky, až do Kanady jsem se připojoval. Až do Kanady, jo. Já vám Tak to děkuju, tam chlapci, že jste se zvládněte v připojili Kanadě. takhle kolem půlnoci, že jste se obětovali, že jste na mě počkali, nešli spát. A díky moc. Tak Bimbo Tak Rubej. čus. Čau, Se dobrou. daří, čau. Česká štafeta sílí o titul mistra světa. But what about the Czech Republic? Fantastic work from them. Ještě ne! Ještě ne! Michale, jedna rána! Jednu ránu musíš dát! The Czechs, they don't care what color. They just want a medal. To je něco neuvěřitelného!